Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás u dalšího pokračování našeho seriálu Dialogy online, tentokrát na téma scouting. A tímhle tématem nás budou provázet ti, kteří o tom opravdu něco vědí. Jakub Kudláček, šéf mezinárodního scoutingu jedné z nejlepších organizací NBA Charlotte Hornets. Děkuji za pozvání, dobrý den. A Honza Vopat, šéf evropského scoutingu St. Louis Blues, předloňského vítěze Stanley Cupu. Díky za pozvání, dobrý den. Pánové, takováhle sestava, ti špičkoví skauti nejlepších organizací, jak jste se k takovéhle práci vůbec dostali? Já jsem ty práci směřoval už hodně dlouho, byť jsem to ještě nevěděl. Já jsem po svojí hráčské kariéře, která byla ukončena dříve několika zraněními a operacemi, tak to byl jeden z mých cílů, protože já jsem byl scoutingem vždycky fascinován už odmala. Vždycky rád vyprávím příběh, když jako 13-letý kluk jsem byl na mistrovství Evropy 20-letých v Brně se tam koukat s rodičema a s bratrem a viděl jsem na tribuně skauta. Neptej se mě, jak jsem v té době věděl, že to je scout NBA, ale já jsem se svojí lámanou angličtinou tam šel vyzvídat, kdo se mu líbí a nelíbí. Takže já jsem tím prostředím byl fascinován vždycky, takže po konci té mojí kariéry to byla taková přirozená přirozený rozvoj a nástup do týmu, já tomu říkám druhá kariéra. V podstatě šlo jenom na to najít tu cestičku jak, ale už jsem měl dlouhou dobu jasno, co chci dělat. Ale ta cestička mě zajímá, to asi není úplně jednoduchý nebo samozřejmý, aby... Není to jednoduchý, protože těch pozic není moc na celém světě a přeci jenom těch organizací v basketbalu je jenom 30. Takže to konkurenční prostředí a ten tlak na ty místa je velký, takže já jsem měl to štěstí, že jsem měl docela solidní kariéru a během té své kariéry jsem poznal strašně moc lidí, s kterými jsem byl schopen si vytvořit přátelský vztah. S někým to je i něco víc, mohli bychom to pojmenovat jako mentorství. A od nich já jsem postupně vyzvídal, co je potřeba k tomu, aby člověk mohl aspirovat na tu pozici. Potom jsem měl teda odvahu ukončit tu svoji kariéru včas a vrhnout se tady na tu druhou kariéru. Už jsem měl docela jasno, jaký kroky, samozřejmě nikdy nevíte ten výsledek, protože vám to může trvat rok, dva, pět, deset nebo taky nikdy. Takže výsledek jsem neměl předem jasný, ale ty kroky byly docela jasný, který proto potřeba udělat. Takže já jsem v podstatě oblítal celou planetu a byl jsem na každém turnaji, tak abych už do sebe dostal databázi těch hráčů, abych už věděl, kdo je NBA prospekt a kdo není NBA prospekt, právě tak, abych se připravil na to, že až budu mluvit s kluby z NBA, abych už jim měl co nabídnout. A tím pádem jsem potom i cestoval do několika klubů NBA na jejich tréninkové kempy, abych se tam představil a ukázal jsem, že jsem k dispozici. Takže štěstí přeje připraveným. Něco takového. Jak to bylo u tebe, Honzo? Tak já jsem podobně jako Kuba musel svoji profesionální kariéru skončit předčasně ze zdravotních důvodů. Neměl jsem to úplně tak jednoznačně nalajnovaný od začátku. Samozřejmě jsem chtěl zůstat okolo toho hokeje, protože si myslím, že to je jedna z věcí, který můžu říct, že rozumím. Zpočátku jsem se vrhnul na trénování. Rok jsem trénoval mládež v Litvínově, potom jsem i se zapojil do trénování dospělých v Ačko, když se zachraňovala sezóna 2001-2002, tak jsem pomáhal panu Beránkovi dokončit tu sezónu a zachránit ligovou příslušnost pro Litvínov. Po té sezóně jsem se vlastně rozmýšlel, co dál, a mezi tím mě kontaktoval v tu dobu finský scout Los Angeles Kings, jestli bych nechtěl s ním pracovat na scoutingu pro Kings v Evropě. Takže jsem měl na stole dvě takové možnosti, buď zůstat u toho trénování, nebo se dá na scouting. Myslím si, že
to přemýšlení mi zase netrvalo tak dlouho. Ta možnost zůstat u té nejlepší soutěže na světě NHL asi v ten daný okamžik převážela a rozhodl jsem se pro to skautování a dneska začínám, nebo dneska už kroutím 20. sezónu. Takže jsi se rozhodl dobře, asi. Já doufám, že jo. Vy se vlastně zabýváte tím, že se snažíte objevit nebo definovat, diagnostikovat talent, který ideálně skoro ještě nikdo jiný nevidí. Dá se talent vůbec měřit? Já myslím, že dá. A první nástroj, který já na to mám, je moje oko. Takže to je v podstatě to, za co my dva jsme placeni. To znamená, Honza už to dělá 20 let, já pátou. Takže určitě už má za sebou nějakou historii a ví moc dobře, jak jeho oko dokáže měřit talent. Takže to je ta první část odpovědi. To znamená, my pracujeme v oddělení, který spoléhá hlavně teda na náš názor, na naše oko, na naše zkušenosti a na naši schopnost predikovat ten talent. No a potom je ta druhá část a to je to opravdu ty data a to měření v tom pravém slova smyslu. To znamená všechny softwary a modely, u nás v basketbalu se tomu říká quantitative analysis, což jsou docela dost komplexní a složitý modely, které na základě spoustu inputů a spoustu dat jsou schopni modelovat a predikovat toho hráče. Takže my se o to snažíme, ať už pomocí lidského faktoru nebo pomocí technologií. Samozřejmě každá ta organizace v Severní Americe, když vybírá nějakého hráče, tak to je mnoha milionů dolarová investice. A někdy jeden výběr, jestli si vyvemete hráče A nebo B, může změnit směr celé té organizace na další desetiletí. Takže i proto se opravdu klade velký důraz na to, aby bychom byli schopni co nejlépe ten talent změřit. Ty jsi říkal predikovat. Honzo, jak daleko dopředu se díváte? Tak díváme se dopředu řádově 3, 4, 5 let. Protože samozřejmě díváme se na něco, co je ještě lidově řečeno syrový. Ty kluci jsou ve věku, kdy ještě ani zdaleka nedosáhli svého potenciálu z toho stropu, který mají nastavený. Takže my musíme predikovat to, jak se ten daný hráč bude vyvíjet v dalších 4-5 letech. To znamená, jak hodně bude schopen zesílit, jestli ještě má šanci vyrůst a hlavně, jakou má šanci ten svůj talent, který dostal do vínku od rodičů, rozvíjet. To je asi to hlavní. Já souhlasím naprosto s Kubou, že pro nás, pro skauty, je nejdůležitější orgán nebo nástroj na to rozpoznání toho talentu oko. Samozřejmě různé statistiky a analýzy nám k tomu pomáhají. Je to takový pomocný nástroj k tomu ten talent změřit, kolik ho má a rozpoznávat v tom, že můžeme ještě dám víc sledovat i na videu, ale ten prvo okamžik, kdy jsme na tom daném zápase, je pro nás to oko nejdůležitější. Je to u vás stejný, Kubo, s tím se dívat dopředu 4-5-6 let? Je to podobný. Myslím si, že ta jako základní pomůcka je dívat se na vrchol té kariéry toho hráče. To znamená, my se snažíme toho hráče predikovat v momentě, kdy bude na vrcholu kariéry. A tam potom samozřejmě záleží. Vy pokud se často to bude mezi 25 a 28 lety. To znamená, vy když koukáte na hráče, který mu je 19-20, tak je to těch 5 let, ale když koukáte na hráče, který mu je 16, tak je to samozřejmě mnohem díl a ta cesta je mnohem delší. Takže určitě potom, ale samozřejmě jsou takový jako okamžitý predikce. To znamená, vy potřebujete někoho na letní ligu nebo potřebujete někoho jenom na roční kontrakt, kde vás asi úplně tolik nezajímá, jak bude vypadat za 10 let, ale potřebujete vědět, co tomu týmu může dát za rok. Takže určitě my se díváme hodně dopředu, ale říkám, může se to různit podle toho, jaký jsou zrovna potřeby pro tu danou organizaci. Jeden z těch lidí, který jste dostali do oka hodně brzo,
A ty jsi se na tom podstatnou měrou podílel. Byl Anže Kopitar, kterého jste draftovali pro LA Kings. Řekni o tom příběhu něco. Já ti jenom do toho skočím. Jo. Já si na ten příběh strašně těším. Já už jsem ho slyšel několikrát a mě to tak strašně baví, že... Promiň. Tak Anžeho jsme viděli... Samozřejmě podílel jsem se na tom se svým finským kolegou hlavně. Poprvé jsme ho viděli na mistrovství světa 18-letých B skupiny, kde Slovinsko tehdy hrálo. Tuším, že mu bylo tehdy 15 let. A už tu dobu byl jeden z nejlepších hráčů na tom turnaji. 15-letý v osmnáctkách. V osmnáctkách, ano. V tu dobu jsme ho samozřejmě zaregistrovali, udělali jsme si takový krátký report na něj, poznámku o tom, že o něm víme, ale v ten daný okamžik nás ještě to ani tolik nezajímal, protože byl moc mladý, ale samozřejmě jsme ho začali sledovat. Další sezónu ještě pořád působil ve Slovinsku a zase hrál na mistrovství světa 18. B skupiny a v tu dobu už tam byl jeden z nejlepších, ale nejlepší hráč. Hrál i na 20. a byl tam taky nejlepší hráč. A ten rok, co přišel a měl dosáh toho věku, kdy měl být draftovaný, odešel do Švédska, do Södertälje, kde hrál nejdřív juniorskou ligu, pak hrál i za chlapy, kde jsme ho teda sledovali hodně. Samozřejmě hrál kvalitní soutěž a on se v té soutěži prosazoval, což nás v tu dobu i jakoby přesvědčilo, že sice je to hráč ze Slovinska, ne zrovna hokejové země, ale že on ty schopnosti, ten talent a i vůči schopnosti a i charakter má. Co rozhodlo, bylo jeho účast na mistrovství světa dospělých, která se tehdy konala, to mistrovství světa se konalo v Rakousku. Generální manažer Los Angeles Kings Dave Taylor se kvůli němu přijel podívat na to mistrovství. Dva zápasy proti Kanadě a proti Americe, kde zase dokázal, že prostě ty schopnosti má, ho přesvědčili o tom, že to je hráč, o kterého bychom se měli zajímat a kterého bychom měli mít na tom žebříčku našem vysoko. Připravovalo se to na draft a na draftu, když jsme my vlastně tahali 11., jsme ani moc nedoufali, že by tam mohl být pro nás, ale jak už dneska víme, tak se to stalo, byl tam. My jsme ho draftovali a samozřejmě od té doby hned v podstatě tu sezónu naskočil do toho vlaku, naskočil do Kings, stal se v podstatě... Ten první rok se stal lídrem toho mužstva a od té doby to mužstvo táhne a je v podstatě nejlepší hráč. A mě na tom fascinuje, že vy přesvědčíte generálního manažera, aby se letěl podívat do Evropy na nějakého 17-letého kluka ze Slovinska. Jo. To je na tom úžasný, na tom příběhu, že vaše slovo a váš názor má zjevně takovou váhu, že ten člověk, který má určitě pár jiných věcí na starosti, sedne na letadlo a jde se podívat na takovýhleho kluka. A zjevně to funguje, protože váš názor a jeho počin byly základem k tomu, že je tam kolik? 15. rok nebo tak nějak skoro? No, 13. 14. rok. A ono určitě k tomu pomohlo to, že se mohl podívat na video, na některé zápasy ze Švédska, trošku si to zanalyzovat sám, jestli to, co my mu říkáme, je opravdu tak. A určitě ho to přesvědčilo, ty jeho výkony, který viděl na tom videu, a tak ho přesvědčili k tomu, aby se na toho hráče přijel podívat osobně. Myslím, že mistrovství světa dospělých nemůže být nic víc, pak už je NHL. A zrovna říkám, on na tom mistrovství hrál velmi dobře, byl to nejmladší hráč na tom mistrovství, na nejslabším mužstvu Slovinsku, a i přesto se dokázal prosadit proti týmům, jako je Kanada, jako je Amerika. Takže já si myslím, že už potom nebylo zase tak složitý ho přesvědčit o tom, že bychom ho na tom našem žebíčku měli mít co nejvýš. Kubo, když se bavíme o tom spojení kompetence a vizionářského šéfa, který v pravém okamžiku veme rozhodnutí do svých rukou. Jakže se jmenuje tvůj šéf? Michael Jordan. Michael Jordan.
To je neuvěřitelný, protože Michael Jordan má kolem sebe neskutečnou auru a stělesňuje tu ambici, vášeň a soutěživost. A ještě k tomu má takovou druhou stránku, a to je jeho cítění ke komunitě v Severní Karolíně. To znamená, on všechny tady ty jeho vlastnosti potom přesouvá a inspiruje celou naši organizaci k tomu, aby my jsme se snažili směřovat přesně tam, kam on. Jak je to možné? Je to rozdíl kultury hodně, nebo je to opravdu jeho osobní aura? Mně připadá, že v tom prostředí, v kterém vy se pracovně pohybujete, že ta úloha těch hvězd, ale v tom dobrým slova smyslu, spíš bych řekl osobností, který jsou schopní tu svoji, ty jsi to nazval auru, charisma, který ty lidi často měli už třeba na hřišti, tak ji přenesou i do toho managementu a úplně jako měněj a ženou dopředu to prostředí směrem, který ty lidi, kteří na to koukají zvenku, říkají, jasně, to je správný, ale oni byli vlastně první, nebo oni byli ty, kteří za tu zodpovědnost za to měli. Je to rozdíl kultury, nebo je to síla těch osobností, a nebo je to smíchaný? Já si myslím, že to je smíchaný. Samozřejmě nemůžeme říct jenom stoprocentně, že je to síla té kultury, protože v tom případě by tam takovýchhle lidí bylo hrozně moc, což není ten příklad. Takže já si myslím, že to je kombinace několika faktorů a samozřejmě i toho jeho vnitřního nastavení a to, jak on fungoval celý svůj život a samozřejmě i celou svoji kariéru, protože to je člověk, který si všecko vydřel, ale neuvěřitelným způsobem. To znamená, to je možná, pokud bychom koukali na hráče tady s Honzou, tak to je úplně ta nejlepší možnost. A to je, když máte někoho s velkým talentem, jak fyzickým, tak herním, tak mentálním. A potom tam je ještě to nastavení, ten neuvěřitelný drive a nastavení té hlavy. Takže těžko říct, jestli to byla kultura, prostředí nebo jeho vnitřní nastavení. Myslím si, že to je kombinace všech těch faktorů. A on potom teď už přijde do místnosti a nemusí říkat jediný slovo. Z něj všechna tady ta energie vyzařuje a v podstatě je obrovskou inspirací pro všechny, kteří pro něj pracují, aby se k tomu snažili, nechci říct vyrovnat, ale alespoň přiblížit. Je to hokej podobný? Já bych, jasně, určitě je to podobný, je to stejný. Já bych tomu chtěl jenom dodat, že hráči a lidi typu Michaela Jordana, to jsou klenoty, to jsou sny trenérů, mít takovýhle hráče v mužstvu. To je stělesnění všeho dobrýho. Prostě, jak říkal Kuba, maximální talent, vůle, charakter, mentální nastavení. To, že je nejen nejlepší na hřišti, dokáže rozhodovat zápasy, ale snaží se být i nejlepší na tréninku. Dává tomu všechno. Tím strhává ty ostatní. To je takový ten přirozený leadership, který je nesmírně důležitý pro mužstvo, který chce vyhrávat. A Bulls to dokázali, já nevím, vyhráli 5 nebo 6 NBA titulů. Každý mužstvo, který prostě chce být vítězný a chce vyhrávat, musí takovýhleho hráče nebo takovýhle typ hráče a typ člověka, typ charakteru ve svém týmu mít. Ty jsi říkal, že takový hráč je snem každého trenéra, ale je to i snem každého kouče, nebo máte šanci vy i v tom nižším věku takovýhle ten spirit objevit a vidět v tom hráči? Nebo podle čeho vy jste vlastně hodnocený nebo měřený jako skouti, když se musí dívat na hráče, který predikovat špičku jeho kariéry třeba za 6 nebo za 8 let? Samozřejmě jsme hodnoceni za to, s jakou úspěšností ty predikce se naplňují. To znamená, nikdo
není stoprocentní, hlavně ne vůbec v tom našem odvětví. Není to exaktní věda a těch faktorů, proč hráč je nebo není úspěšný, je hodně. Nicméně jednoduše jsme hodnocení za to, abychom tu úspěšnost měli co nejvyšší, abychom se strefili, který hráči budou dobrý a který ba naopak ne, s co největší pravděpodobností. A samozřejmě to jsou věci, které se potom zpětně hodnotí, analyzují a ta zpětná vazba se dává. Za prvý, aby ohodnotila tu naši práci a za druhý, aby dala i nám zpětnou vazbu k tomu, abychom byli třeba schopni si nastavit naše vlastní parametry v hlavě. To znamená, hele, tady jsem udělal chybu, proč jsem udělal chybu a snažit se přijít na to, co jsem měl vidět jinak, nebo co jsem naopak neviděl, nebo třeba to může být, že jsem si nezjistil nějaké informace, které jsem si měl zjistit, anebo to třeba může být náhoda, hráč se zranil, nebo se dostal do klubu, který pro něj nebyl vhodný. Takže jako těch možností je tam hodně, ale myslím si, že jako stručná odpověď je, abychom měli co nejvyšší úspěšnost a pravděpodobnost toho, že ty naše predikce se naplní. No, u tebe to bylo, myslím, trošinku jednodušší, aspoň v loňském, respektive předloňském roce, protože když tvoje organizace po téměř 50 letech, kdy tu NHL hraje, se poprvé po té době stane vítězem, to musela být asi bomba, ne? Tak já jsem chtěl říct o tom scoutingu, samozřejmě naprosto souhlasím s Kubou, že to je o tom, jak ten jednotlivý scout je schopen rozpoznat ten talent a toho hráče, jak si zjistí informace o tom, jaký má charakter, jeho nejen to, co vidí na ledě, ale to, co není vidět, to znamená to, jestli jaký je povahově, jestli se do toho týmu bude hodit a tak dále. Ale chtěl bych říct, že my jsme, to samozřejmě je důležitý, ale my jsme hodnocený hlavně jako je to týmová práce. To znamená, jeden ten scout, dá se říct, že ho třeba objeví, ale jakmile ho objeví a projeví o něj nějaký zájem a že najde ten talent, tak už se o něj začnou zajímat a začnou ho sledovat i ty ostatní skauti té organizace. A to rozhodnutí na tom, kde toho daného hráče budeme draftovat, jak vysoko ho budeme mít v tom žebříčku, je ve finále týmový rozhodnutí. Nerozhoduje o tom ten jednotlivý scout, ale týmová práce. A na konci já si myslím, že jsme to nejdůležitější zhodnocení pro ty skauty a podle toho jsme i hodnocení, je, jak se daří tomu týmu a kolik těch hráčů, těch draftovaných hráčů v tom týmu v ten daný okamžik hraje. Takže samozřejmě pro nás to vítězství v tom Stanley Cupu byla taková ta třešnička na dortu a bylo to ocenění té naší práce a navíc ještě to, že více jak polovina toho mužstva byla složená z hráčů, který ta skupina těch skautů, ten tým těch skautů draftoval. Takže to nebyly jenom, samozřejmě bylo to doplněné o některý hráče, který do mužstva přišli, ať už je to tradem nebo podepsáním jako volný hráči, ale více jak polovina toho mužstva byla složená z hráčů, který jsme draftovali. Mě to, co popisuješ, mi připadá vlastně jako pokračování a nebo možná z druhé strany předzvěst toho manšaftu, který bruslí na ledě, protože vy jste vlastně, si říkal, přes půlku těch hráčů jste pozbírali a poskládali dohromady a pak z toho vylez tenhle ten výsledek, je to tak? Ano, to je pravda. Samozřejmě my jako skauti, my jsme ty hráče draftovali, my jsme připravili na to, aby si je mohl převzít další department v tom, a to je ten development. To jsou lidi, kteří se pak starají o ty hráče a o ty kluky, aby dospěli k tomu a dozráli k tomu, co my predikujeme, že budou. To znamená, my samozřejmě draftujeme kluky, kteří jsou 17-letý, 18-letý a bavíme se o tom, že koukáme dopředu do horizontu 4-5 let. A my řekneme, za 4-5-6 let ten hráč dosáhne toho a toho a měl by to být takový a takový hráč. Předáme ho tomu dalšímu departmentu a ty se pak starají o to, komunikují s těma hráčema, navštěvují je, pomáhají jim a starají se o to, aby ty hráči toho maxima, toho potenciálu, co ty skauti řekli, že budou, dosáhli. A když se to samozřejmě podaří, ne vždycky se to podaří, ta samozřejmě
z těch, bavíme se o tom, že je 7 kol v draftě, v draftu, to znamená 7 hráčů, když se povedou 2, tak je to úspěch. 3 a všechno navíc je prostě mega úspěch. Takže je to samozřejmě práce s malejma lidma, s malejma hráčema, který potřebují čas na to, aby dozráli, a není to jednoduchý je dotáhnout do toho, aby dosáhli toho potenciálu. Je potřeba říct, že potom každá ta organizace je jiná. A my jsme třeba podobní tady jako St. Louis Blues, to znamená, snažíme se vybudovat náš tým skrz draft. A každá strategie té dané organizace je jiná i v závislosti na tom, na potenciálu jeho trhu, na atraktivitě ve směru k volným hráčům. To znamená, jsou třeba i organizace, jak v NHL, tak v NBA, který jako skrz ten draft moc nebudujou, protože ba naopak jsou destinací pro volné hráče, takže si můžou dovolit ty superhvězdy podepsat v tom přestupovém období. Takže tady to bylo konkrétně za nás dva, ale jako ta profese těch scoutů, protože je to široký pojem, každý pracuje pro jinou organizaci a ta svoje organizace má ty svoje priority nastavené trochu jinak. Ale z toho, co říkáte, vyplývá, že tam musí být jasný souznění mezi vlastníkem, mezi šéfem, generálním manažerem, přes head coache až po to skautovací oddělení, protože jestliže vy jste měřený, řekneme, s perspektivou 4, 5, 6 let, tak ta koncepce musí být asi dlouhodobá, jinak by to nedávalo smysl. Ne? Samozřejmě, to je cíl každé organizace, si myslím, že musí být na stejné vlně. Pozor, tady to se často zaměňuje s tím, že to nemají být homogenní skupiny, které všichni sdílejí stejný názor, protože ba naopak občas nějaká ten konstruktivní dialog, někdy třeba vyostřený, je potřeba, protože říkám, už jsem zažil spoustu meetingů, kde 20 lidí v místnosti a 19 si myslí A, jeden si myslí B, ale to, že si jich to myslí 19, vůbec není žádná záruka toho, že mají pravdu. Už jsem viděl, že pravdu měl taky ten, který byl sám. Proto je potřeba, aby všechny tady ty názory byly vyřčeny. A samozřejmě ta organizace, ten příběh musí žít od zhora až dolů, takže od majitele až k nám. To znamená, každá ta organizace musí vybudovat a je zodpovědná za to vlastní prostředí, a to prostředí vlastně pomáhá těm hráčům, který si k sobě, no nejenom hráčům, ale vlastně veškerému personálu, který si stáhne, pomáhá v rozvoji. Je to tak? Určitě. Zase bych se ještě vrátil k tomu, to, co Kuba říkal, že to je týmová práce. Že je tam prostě 10 scoutů a každý scout má na toho hráče nějaký názor. A ve finále my musíme dojít k nějakému závěru a zabudovat ho, když budujeme ten list, a zabudovat toho daného hráče do toho listu tak, aby byl na tom správném místě. A k tomu dojdeme, že 2 řeknou, mají takovýhle názor, 2 mají takovýhle názor, 4 mají takovýhle názor, ale ve finále musíme se shodnout na něčem a udělat ten list takový, aby byl co nejlepší do toho draftu. A samozřejmě každý ten tým vytváří nějaký prostředí, ve kterém co nejlepší prostředí pro to, aby ty daný hráči se rozvíjeli a dosáhli toho svého potenciálu. Já jsem chtěl říct ještě, že ta taktika anebo strategie těch týmů, to, co říkal Kuba, že některé týmy to mají založený na tom, že podepisujou ty volní hráče, podepisujou ty dražší hráče. Ono se to trošku změnilo posledním lockoutem v NHL, tím, že došlo k platovému stropu. A dneska už není možný, ani nemají ty týmy dovolený, aby utráceli neomezený množství peněz. Je to omezený nějakým platovým stropem, to znamená, ty týmy jsou víc a víc tlačený a nucený k tomu, aby to draftování bylo úspěšný a aby si ty hráče pro tu svoji organizace vychovávali. Vy máte taky salary cap, že? My máme taky salary cap. A já jsem ještě chtěl navázat na tu tvoji otázku. Ono ty
Jak tady správně řekl Honza, já s tím úplně souhlasím. A samozřejmě každá ta organizace má svoje kulturu, svoji identitu, svoje prostředí, který potom se snaží tomu hráči nabídnout, aby on mohl naplno rozvinout svůj potenciál. Ale zároveň oni ty organizace si ty hráče a charaktery i podle toho vybírají, aby se právě k ním do té kultury nebo koncepce, nebo jak to chceme nazývat, aby se k ním hodili. Takže to je strašně důležitá věc, že vy v podstatě musíte vědět, pro koho pracujete a koho vybíráte. A to mi připadá strašně zajímavý, že ty vlastně musíš teda strategii, kulturu, vize celé té organizace nabídnout klukům, který je třeba 17, 18. Což je na tom krásný. Na druhou stranu je to těžký, protože dostaneme do rukou mladý kluky, kteří jsou, jak tady řekl Honza, neopracovaní a kteří ještě musí dospět v muže. Takže naší úlohou není jenom je rozvíjet po té herní stránce, ale je potřeba je rozvíjet i po té charakterové a lidské stránce, tak abychom my doopravdy jim vytvořili ty nejlepší podmínky pro to, aby mohli dosáhnout svého potenciálu. Což si myslím, že je cílem v podstatě u každého toho výběru v draftu. Mně na tom připadá úžasný, nevím, jestli to má basket taky tolik, ale vím, že hokej to má hodně, že třeba draftovaný hráč zůstane několik sezon někde jinde, v jiném klubu, na jiném kontinentu, v úplně jiné soutěži a přesto ta vazba tam musí fungovat. Jak se tohle dělá, Honzo? Tak to už je právě na rozhodnutí, zase je to týmový rozhodnutí, ale hlavní slovo v tomhle tom má ten development department. To jsou ty lidi, kteří se starají o ten další rozvoj toho hráče. To znamená, řeší se to velmi individuálně. Řeší se to podle toho, jak je fyzicky vyspělej, jak je mentálně vyspělej. Ten hráč, co bude pro toho daného hráče v ten daný okamžik nejlepší. Jestli bude nejlepší ho nechat doma ještě rok a nechat ho hrát třeba ve Švédsku nebo v Čechách, nebo jestli už je dostatečně připravený na to, aby udělal ten krok a přišel do Severní Ameriky a vstoupil do té třeba do té nižší soutěže, do té farmářské soutěže AHL, a nebo ve výjimečných případech, jestli už je dostatečně připravený a ready na to, aby skočil do té NHL a zapojil se přímo s tím NHL týmem. Takže jsou to takové věci, které se musí řešit velmi citlivě, protože myslím si, že špatné rozhodnutí v tenhle daný okamžik, kdy tomu klukovi je opravdu 18 let, na něm může zachovat trvalý následky, kterých se už taky nikdy nemusí oklepat. Takže je to taková ta další fáze v tom vývoji toho hráče, správně nastavit tu cestu k tomu, aby dosáhl toho maximálního potenciálu. V basketbalu to máme podobně. Ještě bych tady doplnil Honzu, samozřejmě záleží i na tom, v jaký situaci ten kluk je v tom mezinárodním basketbalu, v tom svém klubu. Protože pokud je v dobrý situaci, tak vy jako organizace máte důvěru v to, že mu to pomůže na té jeho cestě, ale může se klidně stát, že v té dobré situaci nebude. Takže buď mu pomůžete najít jinou, anebo doopravdy si ho musíte vzít k sobě do organizace. Takže to je běžná praktika, která se používá spoustu let. I jedním z důvodů je ten, že my v basketbalu máme dvě kola, to znamená 60 výběrů v draftu a prostě každý rok není v NBA 60 míst. Proto ty hráči se tam nedostanou všichni, byť jsou draftovaní. Takže některým klukům tady to dá třeba několik let navíc pro to, aby oni se připravili ještě líp a aby byli připraveni do té NBA naskočit. Každých 60 nových hráčů musí vystrkat těch 60 starších hráčů. Takže tam je obrovská konkurence. Ty týmy nejsou nafukovací, ty mají určitý počet míst. To znamená, každý, který tam do toho kolotoče chce naskočit, tak v podstatě si musí vybojovat místo. A tady to jim dá čas rok, dva, tři. V basketbalu to klidně bylo i 5-6 let. To znamená, aby ten hráč z toho mladého prospektu on se později stane už právoplatným profesionálním hráčem, který už má výkonnost na to přímo, aby v NBA hrál dneska a tady.
Takže se bavíme vlastně o tom, jak z toho talentu, který vy jste někde diagnostikovali, viděli a organizace se ho vybrala, jak z něj vychovat lídra, který tu organizaci zase potáhne dál. A u některých, jako jsme se bavili o tom, Anže už to dělá druhou dekádu a někteří hráči opravdu jsou tváří té soutěže po, můžeme říct, několik desítek let. Co všechno se pro tohle dá udělat? Aby ten lídr, těch talentů je spousta, že jo? Ale těch lídrů, který z nich vyrostou, zas není tolik. Ale to má svoje zákonitosti, protože aspoň ve sportu žádná skupina těch lídrů nemůže mít 10 nebo 15. Proto myslím si, že vy jako talent scout máte i jeden z úkolů, a to je identifikovat potenciální lídry. To znamená hráči, kteří mají nějaký předpoklad k tomu, aby se těmi lídry stali. A samozřejmě celý to prostředí má zodpovědnost za to, aby mu pomohli ten jeho potenciál rozvinout. Ale potom je tam druhá zákonitost, a to je přirozenost té šatny a skupiny. To znamená, tohle nejsou věci, které vy můžete přijít do šatny a říct, tak teď Petr tady bude lídrem, teď a tady, a všichni se s tím směřte. To bude fungovat 3 dny. Potom ta skupina ho doopravdy musí vzít jako svýho. Takže k tomu, k těm aktivním věcem, který může dělat trenérský stav nebo celý to prostředí, potom i ten hráč by měl být v pozici a být i ve skupině, která mu tohle třeba umožní. To znamená, když vy máte hráče, který je potenciální lídr a dáte ho, aby se rozvíjel v nějakém týmu, do týmu, kde jsou silné osobnosti a další 3 lídři, tak je velká pravděpodobnost, že se něco přiučí od nich, ale vy si můžete být skoro jistý, že tím lídrem se tam nestane, alespoň ne okamžitě. Takže tohle je docela dost komplikované řešení, protože každá ta skupina má vlastní dynamiku, kterou, ať vy chcete zvenku nebo ne, můžete jenom trošičku s ní hejbat, ale ta skupina si to potom vyřeší sama. Já bych řekl, že tady dochází, nebo tady je důležitá právě ta věc toho scoutingu, která, jak jsem říkal na začátku, že jsou věci, které jsou na tom ledě vidět, jsou věci, které na tom ledě vidět nejsou, a ty si ten scout musí někde zjistit. To znamená, že to je právě se třeba bavení s těma trenérama, co toho mladého hráče měli v týmu ten rok, co byl draftovaný. A i trenérů, co ho měli v mládí, když ještě hrál, třeba bylo mu 10-12 let. A tady ty informace, když vám ty trenéři řeknou, že ten hráč v sobě ten leadership má, že ho má přirozený, že prostě dokáže ty hráče ostatní tím svým výkonem strhnout, anebo naopak, nemusí to být ani výkonem, ale působí kladně na hráče třeba v kabině, tak ta informace se samozřejmě zabalí k tomu hráči u toho draftu a s tím hráčem jde dál, právě kde se nastavuje ta další cesta, jak z toho hráče rozvinout. A když se ví o tom, že on v sobě tyhle ty předpoklady toho lídra má, tak samozřejmě se mu dá prostor na to, aby je rozvíjel. Ale chtěl jsem říct, ty, co ho mají přirozený, ten leadership v sobě, si tu cestu najdou a ty hráči, ten přirozený respekt těch spoluhráčů si vytvoří sami. Nepotřebuje nikdo, aby přišel a řekl, tenhle ten hráč A bude od dneška váš lídr. Tak to není. Ty, co to v sobě mají a co mají ty schopnosti a co mají ty předpoklady, si ten leadership u těch a ten respekt u těch spoluhráčů získají sami a prostě jde to s nima celou kariéru. A co je na tom tak komplikovaný? Já jenom doplním. Za svou kariéru jsem zažil spoustu hráčů, kteří byli třeba v Evropě lídry, neoddiskutovatelnými lídry, a vy jste si je bral do NBA, což je vyšší úroveň, a věděl jste, že oni třeba nemají výkonnost na to, aby byli lídry na hřišti, a ty hráči to strašně špatně nesli. To znamená, oni v sobě měli tak silný leadership, který byl zakódován k tomu výkonu, že najednou, když jste si ho vzal na tu vyšší úroveň, kde ta jeho role měla být minoritní oproti tomu, co byla, tak on to nebyl schopen zkousnout. Takže byť třeba výkonnostně by na to měl, aby tam hrál,
možná výkonnostně neměl na to, aby zastával tu funkci toho herního lídra, a on to nebyl schopen akceptovat, proto se radši vrátil do Evropy a tady si žil ten svůj příběh lídra, který mu byl bližší, než aby tam byl pátý nebo osmý hráč. S tím souvisí takový ten bonmot, že špičkový hráč je dobrý hráč sám o sobě, ale lídr dělá lepší ty ostatní okolo sebe. Že? A teď se bavíme o tom, že máte tuhle tu roli a tuhle úlohu ve špičkových sportovních organizacích. Ale vlastně se bavíme o tom, jak identifikovat talent a dát mu co nejlepší prostředí a podmínky pro to, aby se rozvíjel. A proto se zeptám trošku provokativně, co z toho, co děláte pro špičkový sportovní organizace, bychom mohli převzít i do normálního života? Já si myslím, že strašně hodně. Když jsme se spolu bavili na téma talent a řešili jsme, co to vlastně je, a snažili jsme se, já to definuji jako předpoklad a potenciál pro nějakou činnost. Ale potom se dostaneme do bodu, kdy třeba na vrcholu toho kariéry toho hráče už nás ten talent moc nezajímá. A tam už nám jde vyloženě jenom o výkonnost. My ten talent, proč ho tak hledáme, je, že my se snažíme předpovědět, jak moc dobrý ten hráč bude v té profesi, ve kterou hledáme. To znamená, kolik on má potenciálu pro to, aby se zlepšil. A tohle si myslím, že by se mělo najít cesta, aby se to aplikovalo na co nejširší spektrum lidí, a nejenom ve sportu, všude. To znamená, pokud my jako společnost bychom byli schopni takhle pracovat, jako pracujeme my dva, a identifikovat ten talent u každého toho školáka, tak si myslím, že svět by byl mnohem lepší místo, protože ty lidi by ta společnost směřovala do odvětví, ve kterým oni mají potenciál, a k tomu talentu se vztahuje spousta dalších věcí. Třeba, že vám to jde snadno, že když tomu dáte čas a energii a vášeň, tak se v tom budete zlepšovat. A to jsou věci, které lidem dávají zpátky strašně moc pozitivních feedbacků. A zároveň i ta jejich výkonnost v té dané profesi by byla dobrá. Proto já si myslím, že bohužel my jako společnost ještě nejsme schopni ten talent identifikovat a nasměřovat, hele, ty máš potenciál do vědy, do kultury, do muziky, do sportu. Každý má na něco talent. Bohužel ne všichni lidi měli tu možnost anebo chuť ten talent objevit a potom rozvinout. Honzo? Já bych tomu řekl jedno, že vlastně my se do těm klukům snažíme vtisknout a naučit je, aby měli cílevědomost a pracovitost. Že k tomu talentu budou, když chtějí ten talent rozvíjet, tak potřebují pracovitost a potřebují tu cílevědomost v tom, aby si udali ten cíl a říkali, tak to i toho já dosáhnu. Jak jsme se bavili předtím, jak říkal Kuba, že prostě není prostor pro každého hráče. A ty hráči cítí, že v tom mužstvu na příští rok je jedno nebo dvě místa. A on si musí zadat ten cíl, tak já budu ten, kdo tohleto místo zaplní. A proto udělat všecko. Pracovitost a prostě udělat proto všecko. A tohleto, když se ty kluci v tom věku naučí mít ten cíl, zadat si cíl a udělat proto všecko, že se jim to hodí pak i v normálním životě. Když pak skončí s tím hokejem, jednoho dne k tomu dojde a dostanou a vrhnou se do jiného odvětví nebo na jinou práci a budou mít v sobě tu cílevědomost a tu pracovitost, tak budou zase úspěšní v tom. Protože tomu dávají všechno. A ještě bych řekl jednu věc, která je důležitá, protože samozřejmě my pracujeme v tom týmu těch skautů, takže je to taková ta týmová práce. Bejt součást toho týmu a respektovat to, že jsem součást týmu. Není to jenom o mně. Je to o týmu. To znamená, pak když právě sedíme a diskutujeme o tom a je nás tam 10 a já mám názor a 9 skautů má jiný názor, tak prostě to respektovat. Respektovat jejich názor a snažit se v tom názoru nebo v tom, co oni říkají, najít to pozitivní a snažit se to v tom, až ho budu vidět příště, tak se na to zaměřím. Vy mi říkáte tohle, já to vidím takhle, ale ta schopnost to respektovat, nemávnou na tím rukou, vy si myslíte, co chcete, já to vidím takhle, ta schopnost toho
to respektovat a přizpůsobit se tomu názoru, ne přizpůsobit se, ale najít v tom to pozitivní, je strašně důležitá. To znamená cílevědomost, pracovitost a ta týmová práce, která se dá v životě i potom použít. Já vám strašně děkuju. Bavili jsme se s Honzou Vopatem a Jakubem Kudláčkem o hledání a scoutingu špičkových talentů pro špičkové organizace. A během krátké doby jsme se dostali k cílevědomosti, pracovitosti a respektu i v české společnosti. Takže pánové, já vám strašně děkuju. A vám, dámy a pánové, děkuju samozřejmě taky za vaši pozornost a čas, který jste věnovali sledování našich dialogů online. A těším se s vámi na shledanou v nějakém dalším pokračování.